Ahoj, vítejte u dalšího dílu našeho DDCastu. Já jsem Marťa a jsem vychovatelka v dětském domově. Ahoj, já jsem Péťa a v ústavní výchově jsem 6. rokem. Dneska tady máme speciální hosta, tak vás poprosím, jestli se nám představíte. Tak já jsem Radka Rajšlová a pracuji jako sociální terapeutka v domě na půl cesty na Praze 8. Dneska se teda budeme bavit konkrétně o domech na půl cesty, takže kdybyste nám teda pro začátek tak nějak jako vysvětlila, co to vlastně je, pro koho jsou ty domy na půl cesty určení a tak. Mm-hmm. Tak, domy na půl cesty jsou vlastně sociální služba. Je to pobytová sociální služba, nabízíme bydlení mladým lidem, kterým je mezi 18. a 26. rokem, kteří se nacházejí v nějaký obtížné životní situaci a potřebují pomoc s tím vstupem do samostatného života. Mají nějaké obtíže a vědí, že bez pomoci by asi je nedokázali vyřešit. Takže je to primárně určený pro ty děti z dětských domovů asi? Tak, je to určený pro mladí lidi, kteří ano, velmi často pobývají část života v ústavní výchově, ale je to určený všem, kteří zažívali třeba v tom dětství nějaké velmi jako složitý věci nebo jejich zážitky jsou hodně nepříjemný, pocházejí z nějakých úplně nefunkčních rodin a ne každý byl vlastně zachycený orgánem sociálně právní ochrany dětí a odebraný právě do ústavní výchovy. Někdo z těch dětí zůstali v té rodině, takže tam žijou třeba až do svých 18 let a potom nás žádají o pomoc, aby ten vstup do toho samostatného života měli nějakým způsobem ulehčený. Takže hlásí se k nám mladí lidi jak z ústavní výchovy, tak i z rodin, kde to teda neprobíhá úplně v pořádku, z patologických, nefunkčních rodin. A kde je můžeme najít, ty domy na půl cesty? Tak, sociální služba domů na půl cesty je vlastně po celé České republice, myslím, že jich je zhruba kolem 25, aby vlastně ten mladý člověk po odchodu z ústavního zařízení si mohl vybrat tu lokalitu, kde chce třeba ten samostatný život začít. A v Praze jsou dva domy na půl cesty, respektive dvě organizace, které vlastně pomáhají mladým lidem. Náš dům na půl cesty se jmenuje Dům otevřených možností a sídlí na Praze 8. Když už se teda dostaneme k tomu, jak funguje ten dům na půl cesty, tak mě by zajímalo, jak teda funguje, když se tam, nebo jaký jsou, nejdřív začneme asi u toho, jaký jsou ty kritéria toho přijetí toho dítěte, nebo už teda vlastně mladýho dospělýho do toho domu na půl cesty a potom, jakým způsobem musí fungovat. Tak, kritéria přijetí, tak vlastně každý, kdo se uchází o pobyt v té sociální službě, tak se musí setkat se mnou a vlastně máme společnou schůzku, v rámci které já se musím dozvědět ten životní příběh toho klienta. Protože nás právě hodně zajímá to, že se nachází teď momentálně v té složitý životní situaci, tomu rozumíme, ale my hledáme, co je třeba tou příčinou, jestli to není následek právě třeba toho soužití v rodině, kde něco nefungovalo. A na základě toho příběhu jeho životního většinou můžeme teda jako zkonstatovat, že chceme takovému člověku pomoct. Člověk, který vlastně vyrůstal v rodině, v nefunkční rodině, v patologické rodině, měl těžké dětství, to dítě zažívalo opravdu jako prostě zážitky, které by děti zažívat neměly, tak samozřejmě si nese následky potom do toho dospělého života a i v té mladé dospělosti se velmi často potýká s nejrůznějšími obtížemi a je zapotřebí takovým lidem pomoct. Když u nás tu podporu hledají, tak samozřejmě my jim ji hrozně rádi dáme. Takže kritérium je vlastně toho přijetí, je jenom to, že vyhodnotíme, že jejich život byl opravdu složitý a že vlastně ty mladí lidi zažili velmi těžké zážitky a ošklivé zážitky v dětství. A jsou tam nějaký pravidla, jako vlastně fungují teda v dětském domově určitý pravidla, když jste to, tak jsou i v domu na půl cesty? Pravidla? Tak, pravidla jsou všude. Tak bez pravidel by to asi nešlo. Nicméně pravidla, které jsou v domech na půl cesty, jsou vlastně sestavený tak, aby pomohly tomu mladému člověku se potom jako úspěšně začlenit do toho samostatného života. Takže možná mi dáte za pravdu, že až je teď vyjmenuju, že vám taky nebudou připadat jako nějak složitá nebo těžká dodržet. Tak, rozhodně teda v domech na půl cesty nemůže bydlet nikdo, kdo má problémy s drogama, s těma drogama.
a ani jako se závislostma obecně, ať už na návykových látkách, ať už to jsou třeba alkohol nebo nějaký léky a podobně, tak to určitě ne. Neměl by bydlet v domě na půl cesty nikdo, kdo má nějaký potíže s dodržováním zákonů, kdo inklinuje k nějakým kriminálním aktivitám, tak, nebo třeba nelegální činnosti. To taky samozřejmě nemůžeme poskytovat jakoby sociální službu někomu, kdo se nechová úplně tak, jak by měl správně. V domech na půl cesty ten klient musí dodržovat pravidlo, vlastně takzvané aktivity. Jo, což pro nás znamená, ten mladý člověk musí chodit do školy anebo do práce. My chceme, aby převzal zodpovědnost za svůj život a zkrátka mladý člověk by musí něco dělat. Ať už studovat, v tom případě řádně studovat, chodit do školy, ne za školu, a nebo teda chodit do práce, vydělávat peníze, starat se o ty peníze, aby mu zůstaly na obživu a podobně. Takže to je taky důležitý pravidlo, který musí klient dodržet. A potom vlastně důležitá věc, se kterou musí ten mladý člověk počítat, pokud chce přijít do domu na půl cesty, je, že musí chtít na sobě pracovat. Velmi často vlastně k nám přichází člověk, který už je v nějakých problémech, má nějaké obtíže a teď třeba nejčastější je třeba, že jsou zadlužení ty mladí lidi. A my, když je vezmeme, tak jim jako vysvětlíme, že by bylo fajn, kdyby teda se k té své obtížné situaci postavili čelem. To znamená, spláceli své dluhy, jo, nebo prostě řešili nějaký problémy, se kterými se setkali, který právě kvůli tomu se pravděpodobně dostali právě třeba na nějakou jako na scestí, řekněme. A v době, kdy jsou v domě na půl cesty, tak se musí uvědomit, že je potřeba něco udělat tak, aby ten život se nějak vylepšil, aby se z těch obtíží dostal. Takže když bych to měla shrnout, tak v domě na půl cesty může bydlet každý, kdo nebere tvrdý drogy, není závislý na nějakých návykových látkách, nemá problém s trestnou činností, ví, jak se má slušně chovat ve společnosti, chodí buď do školy nebo do práce. Samozřejmě, když k nám přichází, je ještě nezaměstnaný, tak mu pomáháme s hledáním práce. A potom musí počítat s tím, že ty průvodci, kteří tam pracují s těma mladýma lidma, tak do toho jeho života vidí. Znají jeho minulost, znají jeho obtíže, vědí, že to jeho selhávání třeba současný má vlastně důvod právě v tom těžkém dětství a ten mladý člověk by měl mít chuť na sobě pracovat tak, aby se mu ten jeho život zlepšil. Takže se musí setkávat s tím svým průvodcem jednou týdně. A ty průvodci mají nějaký psychologický vzdělání nebo tam máte nějakou jako podporu jako psychologa vyloženě, když ty děti potřebujou, nebo děti, oni už jsou to dospělí, že já furt říkám děti, jo. Tak průvodci jsou samozřejmě, všichni mají vysokoškolské vzdělání zaměřené na práci s mladými lidmi, ať je to sociální práce, sociální péče. Někdo má vystudovanou psychologii, někdo má terapeutický kurzy k tomu, spoustu nějakých ještě vlastně doprovodného vzdělávání. A jediný teda, co nejsme psychiatři, což se ukazuje, že spousta těch mladých lidí, co zažili nějaké traumatické zážitky v dětství, tak potřebuje péči psychiatra, ale spolupracujeme vlastně s psychiatrem, který je ochotný brát i v současné době, kdy je obtížné sehnat třeba odborníka, tak bere naše klienty, takže můžeme doporučit i nějakou terapeutickou péči, se kterou my máme třeba jakoby dobrou zkušenost a ta. A kdy je třeba, když to řeknu tak jako, nejlepší doba na to, aby teda to dítě, zase opět dítě, který se rozhodne, že by k vám chtělo jít, tak kdy je asi tak nejlepší doba jako se vám ozvat? Protože o domě na půl cesty je obrovský zájem, že ta kapacita přece jenom není nafukovací. Tak když to řeknete ze svého pohledu, tak kdy je asi tak nejlepší doba? No, tak vzhledem k tomu, že teď předpokládám, že vlastně mě poslouchá asi spousta mladých lidí, kteří vyrůstají teda v tom ústavním zařízení, tak moje zkušenost je taková, že mladý člověk, který tuší, že už ho čeká brzo odchod z nějakého ústavního zařízení, ať už je to dětský domov, výchovný ústav, klokánek a podobně,
tak ve chvíli, kdy se mu zmíníte o sociální službě domu na půl cesty, tak není tím úplně jakoby nadšenej. Mm-hmm. Já vlastně jezdím pravidelně na už několik let na výjezdy právě do ústavních zařízení, kde si povídám s těma mladýma lidma a opravdu se mi nestává, že by někdo projevil zájem po té, co ukončí ústavní výchovu, mm-hmm. že by přešel plynule do domu na půl cesty. Tohle by bylo asi nejjednodušší způsob, jak by získal místo, protože by s dostatečným předstihem, řekněme třeba ideálně s půlročním předstihem, nás informoval o tom, že třeba ho čeká odchod z dětského domova, že ale má trochu obavy, jestli to zvládne, ten samostatný život bez pomoci a už by se s náma jako nakontaktoval a my bychom potom už mohli s ním trošku počítat. Ale protože teď víme, že se to moc často neděje, tak já se setkávám s tím, že mě lidi, vlastně ty mladí lidi oslovují ve chvíli, kdy už jsou většinou v nějakém průšvihu a vlastně sjednají si se mnou schůzku a očekávají od nás, že je vezmeme okamžitě. Mm-hmm. A to je velikánská chyba, protože právě jak jste říkala, domy na půl cesty mají omezenou kapacitu. V tom našem domě na půl cesty můžeme pomáhat 17 mladým lidem každý rok. A to se naplní hrozně rychle. A pak se vlastně jenom čeká, kdo z těch lidí, kteří u nás bydlejí, komu končí smlouva, kdy se uvolní místo, který je potom hned vlastně jako okamžitě obsazený zase nějakým dalším uchazečem. A to čekání na to místo může trvat týdny, může trvat měsíce. Občas opravdu výjimečně se stane, že ke mně přijde někdo, kdo potřebuje okamžitě bydlet a já mu řeknu, že teda to nevypadá moc nadějně a za týden mu volám, že se místo uvolnilo. Mm-hmm. Tak, ale to se opravdu nestává běžně. Ta čekací doba je poměrně dlouhá, ale zase člověk, který o to místo stojí, tak si ho obvykle vyčeká. Mm-hmm. Jo? Takže jde o to, jak moc tomu mladému člověku záleží na tom, abychom ho přijali. Mm-hmm. Když je to jako jdu to zkusit a buď budou mít volno nebo ne, tak ten se obvykle potom ztratí, ten mladý člověk už se na mě nenakontaktuje. Mm-hmm. Když je to člověk, který o tu spolupráci stojí, tak to potom funguje tak, že on bydlí někde jinde, čeká, až se u nás uvolní místo, ale já se s ním pravidelně potkávám a třeba i často s ním řeším problémy, které je potřeba řešit. Když k nám přijde někdo, že u nás chce bydlet, protože má dluhy, protože neví, jak jednat s úřady, neví, na co má nárok za sociální dávky, nemůže sehnat práci a podobně, tak já mu řeknu, vyčkej si to místo, ale po dobu toho čekání za mnou klidně choď, můžeme spolu řešit hledání práce. Můžu ti poradit, kam se nakontaktovat, mm-hmm. když budeš prostě potřebovat nějakou pomoc s dluhama třeba mm-hmm. a podobně. Takže když je někdo vytrvalý, řekněme pár měsíců, tak se k nám vždycky dostane. Tak to je určitě super, že jim vlastně pomáháte, i když nejsou jako v tom domu na půl cesty ubytování, že jo? To si myslím, že je docela důležitá věc. Hlavně teda musím říct pro mě, protože já se setkávám se všema těma uchazečama, kterých je přes 100 každý rok. A tím, že ta kapacita domu na půl cesty je fakt omezená, tak by bylo pro mě strašně těžký každému říkat, je plno, nemůžeme vám pomoct. Takže vlastně na tomhle, na té mý práci je jako fajn to, že můžu říct, momentálně je plno, ale pojďme si teď sednout a pojďme řešit ty problémy, které máte, ještě než byste k nám třeba nastoupil. Hmm. Protože pomáhat. Určitě super, no já si myslím, že je to důležité, aby to věděli, protože spousta z nich odchází, co já mám zkušenosti s tím, že jako no, ale já půjdu do toho světa, vlastně se nemám na koho obrátit, jako samozřejmě si myslím, že je spousta vychovatelů, včetně mě, kteří jsou schopní jim s tím pomoct, ale když už nemají třeba ty vztahy s těma vychovatelema, tak aspoň teda je pořád někdo, na koho se můžou obrátit, no, když ty rodiče tam nezafungovaly. A když se teda budeme bavit o tom, když jsou teda k vám přijatý, tak teda podepisují nějakou smlouvu. Mm-hmm. A to je na jak dlouho? Tak, smlouva je na rok, takže vlastně ty klienti vědí, že v případě, že dodržují pravidla, tak je nemůžeme nechat odejít dřív, nechceme je nechat odejít dřív. I v případě, že se třeba ta jejich situace zlepší natolik, že si říkáme, tyjo, tak už má práci, má hodně peněz, tak to už by klidně mohl žít někde sám. Ne. Ve chvíli, kdy ho přijmeme proto, že se opravdu nachází v těžké situaci, má za sebou spoustu jako traumatických zážitků z dětství, což se přenáší potom
do dospělosti, mm-hmm. takže vlastně má spoustu nějakých deficitů, velmi často se potýkají s úzkostma, velmi často jsou nejistí, prostě neumějí komunikovat s úřady a podobně, tak jim dáme tu šanci toho roku. Oni můžou samozřejmě odejít kdykoliv, to ne, že by podepsali smlouvu a musí u nás být rok, to ne, ale mají šanci u nás být rok. Někdy se stává, že po tom roce si žádají ještě o prodloužení, protože se třeba ukáže, že jim ten rok nestačil. Jo, že třeba ty jejich nějaký problémy, obtíže jsou mnohem třeba závažnější a v tu chvíli se my jako celý tým vlastně rozhodujeme, jestli to místo nepropustíme někomu dalšímu, jestli ho necháme tomu stávajícímu klientovi, protože nám záleží na tom, aby od nás odcházel a opravdu my jsme tušili, že ten vstup do toho samostatného života zvládne. Mm-hmm. Takže je možný tu smlouvu prodloužit, ale když k nám přijde, ví, že má garantovaný jeden rok pobytu u nás. A jaká je úspěšnost domu na půl cesty? Jestli se to dá říct? Jaký statistiky? Jo, tak ne. Jako úspěšnost se nedá úplně jasně určit, protože vlastně od nás teda ty mladí lidi odcházejí a my v 99% víme, že jdou za něčím lepším. Což je jako fajn, to je vlastně úspěch, jo. Když k nám přicházejí a jsou na ulici, nebo prostě pobývají v nějakým hodně lůžkový ubytovně, v nějakých hrozných podmínek a od nás odcházejí a třeba jdou do spolubydlení. V lepším případě si někdo pronajme i vlastní byt, ale víte, že ty ceny v Praze ceny jsou strašně vysoký. Takže ty mladí lidi obvykle jako spíš vyhledávají to spolubydlení, tu možnost. Tak ale vždycky od nás odcházejí a my víme, že mají práci, mají bydlení, což my považujeme za úspěch. Mm-hmm. A pak už jenom čekáme, jestli se nám někdy v průběhu nějakých dalších následujících let vlastně ozvou a třeba nám přijdou říct, jako mám se dobře, mám děti, mám rodinu. My děláme každý rok vlastně setkání v létě a tam zveme i bývalé klienty. A obvykle tam přijdou ty úspěšní bývalí klienti se nám pochlubit, jak se mají fajn. A samozřejmě, že existuje určitě celá řada těch méně úspěšných, ale o těch my se jako velmi často nedozvíme. Hmm. Takže my musíme jako doufat, že po tu dobu, co u nás bydleli, po tu dobu, co my jsme se jim věnovali a chtěli jsme je naučit co nejvíc nějakých dovedností, které by je ochránili právě po tom vstupu do toho už opravdu samostatného života, že to zafungovalo. Hmm. A musíme doufat. Já bych teďka chtěla trošku zacílit konkrétně na vás. A chtěla bych se zeptat, jak jste se vlastně k téhle práci dostala. Ona je to vlastně spíš takový poslání, nebo aspoň já to tak vidím, tady ta práce v tom odvětví sociální práce, nebo i celkově v tom školství, to vnímám jako poslání, tak jak jste se k tomu vlastně dostala? Tak, já jsem vlastně studovala vysokou školu obor speciální pedagogika a vybrala jsem si vlastně specializaci etopedie, protože mě jako vždycky zajímalo jako taková jako problematický chování a co je zatím a proč to tak je. A v průběhu vlastně studia na té škole jsem učila na speciální škole, ta škola to bylo vlastně učiliště pro žáky s poruchama chování. Byli to vlastně mladí lidi mezi 14. nebo tehdy 15. asi 18. rokem, kteří z pohledu jako různých úřadů a jiných škol byli jako problematičtí. Jako problematičtí. A to mě lákalo, takže já jsem se nechala zaměstnat jako při vysoké škole a vlastně učila jsem tam asi dva předměty a poznávala jsem ty mladí lidi trošku víc. Jako byla jsem taková ta paní učitelka, která se zajímala o ty svý žáky. Jo. A zjistila jsem ve chvíli, kdy ke mně už potom po nějaký době nalezli nějakou důvěru, jak strašně moc tyhle ty jako problematický vlastně žáci vyrůstají v absolutně patologických a dysfunkčních rodinách. Mm-hmm. A teď jsem si to jako začala pospojovávat, že opravdu někdo, kdo se choval agresivně, tak ale hledali jsme vlastně ty důvody, proč zrovna v té škole má problém, proč se stává terčem šikany naopak, jo. A člověk, když potom do toho trošku víc jako nahlídnul,
tak zjistil, že tou příčinou jsou rozhodně nějakého opravdu hodně těžký zážitky jakoby z dětství, kde rodiče vůbec nefungovali a mě prostě tato tématika začala velmi zajímat. Takže když jsem dostudovala, tak už jsem sice nechtěla učit, ale už jsem cíleně hledala, kde bych mohla jako uplatnit tu moji potřebu pomáhat někomu, kdo měl opravdu velmi špatný dětství. Mm-hmm. A promítá se to potom i do toho období té adolescence nebo teda té mladé dospělosti. Mm-hmm. A tehdy jsem si všimla právě inzerátu Domu na půl cesty, aniž bych úplně věděla, jakoby, co to vlastně je za službu. Tak ve chvíli, kdy jsem se do toho víc pronikla, tak jsem už hrozně moc chtěla tam pracovat a pracuju tam 15 let. Takže si myslím, že, takže to vypadá, že svědčí o tom, že jsem si vybrala dobře před 15 lety. Teď by mě zajímalo vlastně s jakými, jsme se o tom bavili i předtím, jakými těmi příběhy se tam nejčastěji setkáváte, třeba které vás jako nejvíc tak nějak jako chytly za srdce nebo na ně nejvíc jako vzpomínáte, ať už jako v dobré, nebo zase to byly třeba horší, tak jaký vás třeba napadnou? Tak těch je strašně moc. Hmm. Za ty roky je jich opravdu strašně hodně. Jako já jsem si vyslechla, no bude jich přes 1000. Mm-hmm. 1000 různých příběhů, jo. Mm-hmm. A to bych vám opravdu, to nemůžu vůbec takhle vylovit z paměti, ale když bych to měla trošku zobecnit, tak opravdu do Domu na půl cesty se nehlásí nikdo, kdo prožil šťastné dětství. Mm-hmm. Jo, asi už jako vědi, vyhledávají tu službu lidi, kteří, jak víme, že část života třeba trávili v ústavu nebo v pěstounské péči, jo, takže, nebo zažívali nějaký trable, se kterými se dostali někam na sociálku a sociálka nebo úřady jim poradějí naší službu a podobně. Takže vlastně všechny ty příběhy, které já poslouchám vlastně jako pravidelně, se týkají toho, že vlastně vnímám, jak někdy vlastně ty mladí lidi vyrůstají už jako od dětství opravdu v hrozných podmínkách, jak ty rodiče selhávají v té péči od nějakého zanedbání, řekněme, že úplně takový nejnižší, takový řekněme soft, takový jako toho osudu toho člověka je, když má milující rodiče, ale bohužel to nezvládají třeba ekonomicky. Mm-hmm. To znamená, že to dítě není týraný, rodiče ho mají rádi, ale prostě nevydělávají peníze, jsou zadlužený, dítě nemá co jíst, jo. Střídají jeden azylový dům za druhým, jo. Teď jako nikde se nechytají ve škole, protože pořád ty školy měněj. Tak jako řekněme, že tohle je příběh, který poslouchám taky často, ale nedochází tam k takovému, jako řekněme, utrpení až tak velkého jakoby rázu. Mnohem, mnohem silnější příběhy jsou, když už třeba rodiče jsou sami nějak závislí, to se děje velmi často, závislí na alkoholu, na drogách, o dítě se vůbec nestarají, nijak mu neprojevujou jako náklonost, vůbec mu neposkytují pocit bezpečí, to dítě vlastně vyrůstá permanentně v nějakém stresu, v nějakých obavách, vůbec jako si nenajde žádnou cestu jako důvěřovat lidem, je pořád ostražitý, to si sebou táhne až jako vlastně do té mladé dospělosti. Tak tady těch případů máme jako spousta a samozřejmě, že se objevuje týrání, ať už psychické, fyzické, zneužívání sexuální. Mm. Takže ty příběhy, které já musím poslouchat, jsou opravdu velmi náročný. Někdy se mi až stane, že i já, a to už jsem jako řeknu protřela těma příběhama, tak stejně jako se vám chce brečet. Mm-hmm. Jo, někdy se zlobíte hrozně na ty rodiče, že vůbec jako, jak to mohli, prostě jak se může vůbec někdo k dětem takhle chovat. Takže se ve mně taky během tý směru práce... S váma strašně soucítím, jako ono je hrozně těžký někdy opravdu zachovat takový ten profesní obličej, nebo to. Já to taky hrozně často se fakt musím strašně přemáhat, no. No. Já teda přiznávám někdy těm klientům, že teda musím říct, že ten jejich příběh je opravdu jako velmi, velmi jako složitý a těžký a že vlastně mám pochopení, protože teď v té dospělosti vlastně selhává, že nezvládá prostě fungovat tak, jak by fungoval mladý člověk, který vyrůstal v rodině, kde to bylo všechno v pořádku. Takže to jakoby, ty příběhy jsou opravdu jako děsivý. No, já si tuším, že chcete něco konkrétnějšího. Mm-hmm. Tak zkusím vylovit z paměti třeba nějaký čerstvější. Mm-hmm.
tak třeba máme, nebo bude od nás odcházet holčina, která se k nám dostala, když studovala vysokou školu. Takže by člověk řekl, no vysokoškolačka, to tam není žádný problém, že jo. Ale ta holčina měla velikánský problémy, vlastně potíže se zařazením vlastně do mezi lidi, do společnosti. Tak, cítila se hrozně jako jiná, izolovaná, opravdu neměla žádný kamarády, špatně se jí komunikovalo, když přišla na veřejnost, tak jako byla úplně úzkostná. A vlastně cítila, že jí to v tom životě hodně omezuje. A necítila se tak jistá, že by zvládla ten samostatný život úplně bez pomoci. Takže ona k nám přišla od babičky, se kterou žila v době, kdy teda studovala tu vysokou školu. A potom jsme se snažili vlastně rozkrýt ty příčiny těch jejich úzkostí a ty nejistoty a proč nemá žádný přátelé, proč není schopná jít někam mezi lidi. A ukázalo se, že vlastně ta holčina vyrůstala ještě s dvěma sourozencema. Vyrůstala v rodině, kde otec pil. Ale jako pil a v opilosti páchal hrozný násilí na té matce. Ty děti tomu přihlížely, takže vlastně ten táta vždycky, když se vracel jako po práci z hospody, tak mámu mlátil, děti se schovávaly pod peřinu, nasazovaly si sluchátka, aby nemuseli poslouchat ty sprostý věci, co tam chrlil ten otec. Vždycky matka, když tušila, že táta přijde opilej, což bylo vlastně vždycky, když přišel později, než by měl. Vlastně jakmile se neukázal doma, řekněme ve 4 hodiny odpoledne, kdy všichni věděli, že to je doba, kdy se vrací z práce, bylo zle. Vždycky se jenom čekalo, v jakém stavu se vrátí. Matka schovávala nože, ostrý předměty, schovávala třeba nějaký cenný skleničky, protože v těch stavech, co se ten otec vracel, tak všim jako házel. A třeba tahle holčina měla opravdu nejhorší vzpomínku, když jí bylo asi 6 let a otec jí v opilosti chytil, že jí jde vyhodit z okna. Čemuž jako zabránila ta matka, i zpětně jí říkala, neboj, já bych mu to nedovolila. Ale vlastně to dítě od malička dlouhodobě vlastně pociťovalo permanentní strach, co se stane, až ten otec prostě přijde domů a prostě jako něco způsobí. Ať už matce, nebo jí, nebo sourozencům. Tahle holčina je velmi chytrá, velmi vnímavá, velmi citlivá a snažila se strašně moc ochraňovat i matku, i sourozence. No. A není divu, že prostě z ní potom vyruste jako taková úzkostná vlastně jako duše, která jako je zatížená těma zážitkama z dětství. Tak to je třeba holčina, která teď úspěšně ukončila vysokou školu a bude od nás odcházet a je určitě posilněná, prostě už ví, už si to dokáže spojit, tu osobní historii, tu rodinnou historii s těma jejíma teďkon obtížema. A jako je skvěle teď jako nastartovaná, takže s tím máme radost. A nevím, třeba teď pracuju s klučinou, který zavolala nám škola, když mu bylo 18, jako byl na učilišti, že zjistili ve škole, že ten klučina vlastně permanentně nemá co jíst. A že už všichni ty učitelé, kteří mu nosili svačiny a platili mu obědy, takže už by byli rádi, kdyby se tomu někdo opravdu začal nějak věnovat a tomu klukovi jako někdo pomohl z jeho situace. Tak my jsme ho vzali do domu na půl cesty a vlastně ukázalo se, že klučina žil od malička jenom s matkou, rodiče byli rozvedení, ten otec si toho kluka bral občasně na víkendy, ale většinu času trávil ten kluk vlastně s mámou a máma opíjela. Opíjela tím stylem, že střídala chlapy, vodila si je z hospody domů, někdy se nevrátila několik dní, jako klučina přežíval zrovna, kde, s kým ta matka měla vztah. Zná, vystřídali různý bydliště, matka se vždycky hned nastěhovala k nějakému chlapovi, vzala tam malýho kluka sebou a vlastně skončilo, ten příběh má takový jako děsivý vývoj, že se ukázalo, že ten otec, když klukovi bylo 13, vlastně tak zemřel, ale zanechal klukovi poměrně velký dědictví. Jo, bylo to vlastně přes 1 000 000 korun. Matka, která byla správkyní jeho účtu, všechny peníze klukovi vzala a zmizela mu z života. A ten klučina od svých 13 let až do těch 18 žil právě tam, kde naposledy ho ta matka nechala. Takže u nějakého alkoholického chlapíka. Klučina neměl co jíst, prostě
žádnou lékařskou jako péči. A až ta škola vlastně zalarmovala vlastně nás, ať s tím teda něco uděláme. Takže kluk vlastně bydlí teď u nás, pracuje, snaží se nějakým způsobem pochopit, proč se matka k němu takhle chovala. Hledáme vlastně způsoby, jak, aby vlastně měl možnost získat znovu důvěru v lidi, protože když vlastně on přežíval v takových podmínkách. Vlastně ten nejbližší člověk ho takhle jako... Přesně tak. Takže ono jako nemá žádný pocity bezpečí, kamkoliv přijde, se cítí okamžitě ohrožený. Já když s ním jdu na úřad, tak on vlastně má pocit, že všichni tam jsou pro něj jako hrozící nebezpečí. Ale až jako cítí to, až jako řekneme do morku kostí. On úplně jako je paralyzován. On třeba není schopný promluvit. Když na něj někdo se o něco zeptá, on prostě nedokáže reagovat. To jako tam jsou ty následky vlastně toho týrajícího soužití s tou matkou. Jsou strašně velikánský. Asi tohle je třeba zrovna případ, kdy ten rok mu nebude stačit k tomu, aby se nějak jako trošku ten jeho stav zlepšil, tak to si myslím, že když bude mít zájem, takže bude mít teda možnost ještě ten pobyt u nás prodloužit, protože s ním bude ještě jako v tomhle ohledu asi hodně práce, aby se cítil líp. No já to v tomhle směru teda vnímám i u těch jako mých menších dětí, že taky nám vlastně přišli dva sourozenci. U toho chlapečka je evidentní syndrom zanedbání, to je prostě kan, jak vyšitej, když to jako řeknu. Takže tam ta práce bude taky ještě na dlouho. On teda jako tam ta sociální fobie není zas taková, ty malí děti přece jenom jsou takový trošku přizpůsobivější, když už takhle pak v dospělosti je to daleko horší, ale teda... Jako je to docela masakr. No, vy se setkáváte právě vlastně s těma příběhama, kdy se na to přišlo, v jakých podmínkách to dítě žilo. Takže proto bylo odebraný a prostě je v ústavním zařízení nebo v pěstounské péči. Ale my se setkáváme buď s těma, co právě prošli ústavní výchovou, zkusej si ten život samostatný sami. A zjistit, že to není jednoduchý, pak se k nám hlásej, anebo se k nám hlásej lidi, kteří neprošli tou ústavní výchovou právě. U kterých se na to nepřišlo. Přesně tak, nikdo asi to nevěděl. Asi myslím, že těch je teda v dnešní době, nebo asi celkově vždycky bylo, ale že je toho hrozně moc, že se jako vždycky jako divím nad tím, že to nikomu nepřišlo jako zvláštní, protože oni ty děti docela dost jako, nebo nevím, jestli to vidím jenom já, ale mi přijde, že je to na nich jako hrozně vidět, jak vybočujou jakoby z toho kolektivu, že to člověk vidí, že se tam prostě něco děje, no. Máte pravdu. A co se taky strašně moc samozřejmě navýšilo, je ta, jako, ta míra toho, těch psychických problémů těch lidí. Takže oni hrozně, často se nám ozývají z léčeben, jako psychiatrická léčebna je jedna z pracovišť, který opravdu nám teda jako volají a říkají, prosím vás, pomozte jim. Kdybyste znali to zákulisí, z čeho ty mladí lidi jako prostě přicházejí, zaslouží si pomoc. Takže vlastně i z léčebny velmi často k nám přicházejí mladí lidi. No, co mi tak někdy přijde, tak že ona pro ně ta léčebna je taková záchrana před tou ulicí. Stává se to, že když nevědí si jako rady, tak vlastně většinou teda to jde ruku v ruce s tím teda jako kolapsem psychickým, ale vzpomínám si určitě i na situace, kdy ty lidi věděli, že vlastně najdou nějakou formu jako bezpečného bydlení i třeba v té léčebně, tak se tam někdy takhle tímhle způsobem dostanou, ale většinou to souvisí s velkým propadem psychickým. A když vlastně mluvíte o těch sociálních fobích, což asi většina teda tady těch lidí má, dospělých lidí, tak máte i, já nevím, třeba nějaký jako v kruhu posezení, jako třeba s psychologem, aby se jako učili třeba mluvit před ostatníma? Funguje něco takového, že se třeba sejdete, já nevím, třeba jednou za měsíc s těma vašima klientama v tom Domu na půl cesty, že se třeba bavíte nějak jako dohromady, aby se jako trošku učili? Jo. Trochu mi to malinko, teď nevím, jestli se ptáte, jestli máme něco jako terapeutická sezení. Něco vlastně. Protože něco, to teda nemáme, jako hromadná teda myslím. Vlastně ta spolupráce toho klienta, který u nás bydlí a toho jeho průvodce, to je vlastně
dá se říct, jako velmi terapeutický. Už vlastně to vytváření toho jejich vzájemného vztahu. Vlastně ten člověk mnohdy u toho průvodce najde jako dospělýho člověka poprvé, k němu má nějakou důvěru. Jsou hrozně nedůvěřiví právě po těch zážitcích z toho dětství. Tam jako nalézt u toho klienta důvěru, to je velký jako pro nás jako zadosti učinění, když se nám to podaří. A terapeutický sezení hromadní neděláme. V minulosti jsme mívali, že jednou za měsíc jsme se sešli všichni, co bydleli v domě na půl cesty, nebo co chvíli, tak jsme se sešli v takové velké místnosti a spíš to bylo jako takovou jako formou zábavnou, aby se ty lidi navzájem trochu víc poznali. Ale nikdy se nejednalo o terapeutické sezení, kde by měli ty mladí lidi v sobě před všema říkat něco a sdělovat něco ze svýho jako života. Já jsem spíš jako ani nemyslela nějak jako takhle z osobního, ale spíš třeba hodně se hrajou takový jako psychologický hry v uvozovkách, kdy se teda, nevím, bavíte k nějakému tématu, nebo tam společně spíš jako, že se ty lidi jako naučí druhu komunikovat s tím, což jako já rozumím tomu, že se ne každý chce svěřovat, úplně naprosto to chápu. A taky to vidím jako u svých dětí, že to ono, že i když třeba kolikrát docházejí k tomu psychiatrovi nebo k psychologovi, tak stejně jako mě řeknou prostě po 70% víc informací než člověku, který ho vidí jednou za měsíc. Mm-hmm. Tak teda odpovím na vaši otázku. Nemáme taková sezení, ale doufám, že to právě probíhá v rámci těch individuálních sezení s tím průvodcem. Tam i často probíhají nějaké nácviky, jo, když prostě mám úzkostního klienta, který se bojí jít na pracovní pohovor, tak s ním trénujeme, jak by to mohlo probíhat, na co by se mohli ptát. Takže to vlastně, ale všechno je na té individuální bázi. Kdy tam bylo něco jako komunita třeba v diagnostických ústavech. My tam mají třeba každý týden, vlastně jeden den, tam mají, že jsou všichni v takové hale, a pojdej si tam vlastně a hrajou nějaký hry, takový ty psychologický. To tam přesně měli my. Si dovedu představit, no. Že to tam takhle probíhá. Ale dům na půl cesty už je opravdu jako pro mladý dospělý. I když chápeme, že někdo v 18 třeba mentálně může být i mladší a no, jako, že je dospělý, to spíš jako formálně. Ale chceme, aby převzali zodpovědnost už právě za ten svůj život, aby se to co nejméně podobalo například dětskému domovu, aby se to co nejméně podobalo nějakému domu, ve kterým bydlejí lidi, kteří spolu budou vařit, budou spolu se bavit, budou spolu dělat nějaké činnosti. V tom domě na půl cesty my už chceme, aby tohleto tam právě neprobíhalo, aby se soustředili sami na sebe. A faktem je, že někdy se nám stává, že když k nám přijde někdo po dlouhodobějším jako pobytu v ústavním zařízení, tak trochu očekává, že dům na půl cesty bude v tomhle podobnej. Proto si myslím, že velká část těch dětí nebo mladých lidí k nám nepřichází rovnou z ústavu. Což mi vlastně nahrává na další otázku, co jsem vlastně na vás měla, jak je to s tím režimem, jestli tam jako nějaký funguje, což si myslím, že spousta právě těch mladých lidí si říká, ježiš, to bude zase jak v něcáku, tady budu muset v 10 mít vycházku a to, jo, tak si myslím, to máte že... pravdu, to si taky myslím, že to tak je, jsem o tom přesvědčená. Jsem přesvědčená o tom, že mladí lidi, kterým vlastně je kolem těch 18 let, vědí, že budou brzo opouštět ústavní zařízení a někdo jim řekne, tak využij dům na půl cesty, bude to pro tebe bezpečnější, hele, vyvaruje se nějaký chyb, vyzkoušíš si to. Takže řeknou rezolutně, ne, já už chci žít svobodný život, naprosto samostatný. Už nechci, aby mi někdo říkal, že mám jít v 10 ven a vrátit se v 5 a podobně. Tak, to si myslím, že je oprávněná jakoby obava, protože dům na půl cesty si představují ty mladí lidi jako nějakou instituci jednoho domu, kde se všichni společně scházejí. Tak já se pokusím teďko malinko, asi na té svobodě, jak vy jste říkala, ten režim, malinko popsat ten rozdíl, jestli se mi to teda podaří. Bylo by to fajn, musím říct, kdyby ty posluchači z řad těch, co ještě třeba jsou právě v ústavním zařízení, kdyby dokázali malinko nahlídnout, že nejsme jenom další dětský domov pro starší. Jo? Tak, u nás ten režim, když mluvíme o režimu, tak musí jenom zapadat do těch pravidel. To znamená, u nás bydlí lidi, kteří chodí do práce nebo do školy. Režim si řídí oni. Oni ráno musí vstát a jít do školy nebo do práce.
co dělají po škole nebo po práci, už nás nikoho nezajímá, když se nejedná o nelegální činnost nebo nějakou trestnou, jak jsem tady zmiňovala. To znamená, oni si splní ten požadavek té aktivity. Jsou to studenti, chodí do školy, jsou pracující, jdou do práce. Ve volném čase si dělají opravdu úplně, co chtějí. A jediné, co musí splňovat u nás domě na půl cesty, jsme nastavili dobu příchodu, návratu a chceme, aby se nám vraceli v 11 hodin večer nejpozději. O víkendu se můžou vrátit klidně k ránu. Takže my necháváme jako čas na zábavu, řekněme, jsou mladí. Jej se bavit, je to pochopitelný, takže nechávat to na víkend, jo. A jak to kontrolujete, tu docházku? No, my to kontrolujeme tak, že tam je noční pracovník, který to ohlídá. A co když jako někdo má práci třeba do půlnoci nebo do jedné rána? To je skvělá otázka, dost často se mi na to lidi ptají, když právě jsou na tom setkání se mnou a já jim řeknu, že se musí vracet. Tak to, že mají práci, no to je samozřejmě jasný, že se můžou vrátit kdykoliv. A jsou tam samozřejmě mladí lidi, co pracují na nočních směnách nebo se vracejí k ránu. To vůbec není problém. Pracující, to je všechno v pořádku. Ale řekněme, když si představím, že prostě klučina vyrazí po škole někam popíjet a nejlíp do 3 do rána, tak to ne. Tomu řekneme, hele, nech si to na ten víkend. Jo? Takže ta míra té svobody, když se na to ptáte, je ohromná. A to, s čím já se potom setkávám, je to, že se, když k nám někdo přijde a dlouhodobě byl právě v nějakým dětským domově, tak on se vrátí ze školy. Vlastně neví, co má dělat. Protože má to, pocit, to nám přesně, že, ano, to nám říkal, že tam bude program a jak to, že není žádný program. A opravdu, a to se opravdu stává. Oni vlastně nebyli zvyklí být sami se sebou a někomu to přináší velké jako pocity třeba osamělosti. Najednou si uvědomí, že teď jsou opravdu sami. Jo, na všechno. Jo. A vlastně je to někdy přivádí až jako k takovým jako truchlící nebo jako jakým depresivním myšlenkám. Jo. Takže na někoho působí jak balzám, svoboda, nikdo mi neříká, co mám dělat odpoledne, vrátím se do 11, to je paráda. A pro někoho je to naopak a co mám dělat? Jako? A my říkáme, no teď je takových věcí, co můžeš dělat. A když jsou velký problém, je, když nemají žádný kamarády, což se nám samozřejmě stává, obzvlášť, když k nám přijde bydlet někdo, kdo třeba vyrůstal v dětském domově někde tamhle úplně jako na Moravě, jo, nebo prostě v nějakých koutech jako republiky. Přijdou do Prahy z nejrůznějších důvodů, mají pocit, že Praha je město příležitostí, hodně peněz, snadno se sežene práce, mají pravdu ve většině případů, zrovna s tou prací určitě se v Praze dá sehnat velmi snadno práce, ale zase je to tak více nebezpečí, že jo, a ty nároky a na bydlení stojí to tu víc peněz a tak. Ale oni přicházejí do Prahy a jsou tu fakt třeba úplně osamocení a ty potom jako se musí učit v domě na půl cesty fungovat jako v té samotě. On vlastně u nás tady minule byl hostem Erik a on přesně tady to popisoval, že když se dostal z ústavní péče, tak najednou mu přišlo strašně zvláštní, že teď není snídaně, svačina, tady program, teď oběd, zase program, že vlastně nevěděl, jak naložit s tím volným časem, že asi pak, jak jste říkala, hodně propadají do těch úzkostných stavů, takže tak, než právě, se naučí pracovat sami se sebou. A to budou asi, já bych řekla, že jsou to spíš hodně ty lidi, kteří opravdu asi jako vyrůstali v tom dětském domově nějakou delší dobu, že jsou na ten režim fakt jako hodně zarytě zvyklí. Protože to vidím u těch dětí, kteří teda k nám přijdou už třeba v těch 15, že pro ně je to strašný. Najednou po mně chce někdo nějaký jako striktní režim, no tak to je, tam je to katastrofa, tam chodí pozdě z vycházek, neustále nějaký výchovný opatření, že je něco špatně a to. No, to máte pravdu. Jo. To se vlastně nejvíc týká těch mladých dospělých, kteří přijdou z té ústavní péče, kde byli třeba dlouhodobě. Oni opravdu najednou nevědí, jako co s tím volným časem a vlastně setkávají se s tím, že nevědí, nejsou řízený, nejsou nikým řízený, nemají jako režim a dost je to děsí. Ale myslím si, že jako netrvá dlouho a jako naučí se s tím žít. A stalo se vám někdy, což asi se stalo, ale že jste teda přijeli někoho, kdo vyloženě ty pravidla úplně jako bojkotoval, že opravdu jako nebyl schopný sám fungovat a třeba si najít i tu práci, ačkoliv teda je tam velká podpora. Co se potom s takovým člověkem teda děje? Stane se to, ale musím říct málo kdy. Jo. Máme velkou výhodu, že vlastně k nám se hlásí lidi, kteří už vědí, proč u nás chtějí bydlet.
Jo. Když oproti tomu bych teď přijela do dětského domova a tam bych řekla, pojďte k nám bydlet, je to pro vás bezpečný, skvělá varianta, tak se setkám určitě s nějakým jako z reakcí, ne, ne, to nepotřebuju. Zatímco k nám se potom ale opravdu už hlásejí ty, kteří i třeba prošli ústavní výchovu, ale pochopili, že pomoc potřebujou. A už jsou mnohem motivovanější. Jo? Mm-hmm. A já vlastně, mým úkolem je, než k nám nastoupějí, velmi podrobně jim popsat, co se od nich očekává, jaký musí dodržet ty pravidla, jaký jsou principy právě toho pobytu u nás, aby to mělo smysl, aby to mělo pro něj význam. Že nejsme jenom ubytovna. Protože u nás to bydlení stojí 4 000 korun na měsíc. To jsem ráda, bydlení, že to zmiňujete, no to jsem se taky chtěla. No a vlastně v samostatném pokoji v Praze, v super lokalitách, jako v centru Prahy, za 4 000 korun, to je prostě bezkonkurenční cena, jo. A samozřejmě, že by se k nám rádi hlásili všichni, jo, a snažili se mě přemluvit, proč je máme vzít. Ale my vždycky musíme vyhodnotit pečlivě, kdo dostane jakoby tu šanci, ale zase vy víte, už ode mě jsem říkala, že se k nám jako nehlásí moc lidi, kteří neprošli opravdu nějakým opravdu velmi problematickým dětstvím a jejich příběh jako je nějaký banální, ne, většinou to jsou opravdu hodně jako složitý věci, se kterýma se setkali, takže ta cílová skupina je poměrně jasná. Ale i tak se mi někdy stane, že nám proklouzne někdo, kdo si vyslechne moje povídání a pravidla, všechno odkejve, jakože samozřejmě žádný problém a pak se ukáže, že je není schopný dodržet. Mm-hmm. Naprosto ojedinělých případech se nám stalo, že se třeba ukázalo, že ten člověk bere drogy, ale to bylo naprosto jenom opravdu ojedinělý. Tomu se snažíme vyhnout. My můžeme testovat klienty, takže když bychom potřebovali zjistit nějak, jako jestli je ta obava oprávněná, tak to děláme. Ale co se nám teda, s čím máme zkušenost, co se nám někdy stane, že vlastně ten člověk třeba nikdy nepracoval, nemá vybudovaný vůbec žádný pracovní návyky, slýchává třeba v dětském domově, počkej, až se budeš muset starat sám o sebe, to budeš muset chodit do práce. Pohodě, žádný problém, to zvládnu, jo. A pak k nám přijde, úplně stejně mě přesvědčí v rámci toho rozhovoru, žádný problém, zvládnu, a nezvládá. Nezvládá vstávat do práce. Vlastně nevidí důvod, proč by měl chodit do práce, která ho nebaví. Jo. Je zklamaný, že málo peněz. Jo, očekával něco mnohem lepšího. A teď se vlastně ukazuje, že má problém s tím dodržením toho pravidla, té aktivity. Jo? Že vlastně nejradši by do práce nechodil vůbec a pobíral sociální dávky. O min si nepřejeme. Jo? Nebo vybere si nějakou práci a má tam velký problémy. Co je třeba důležitý zmínit, že my velmi rozlišujeme člověka, který má třeba v tom zaměstnání problémy, který souvisejí právě s těma následkama toho složitýho dětství. Protože když je to někdo, kdo chodí poctivě do práce, ale bohužel se mu tam dějí nějaký situace, při kterých jako se dostává do nějakých úzkostných stavů nebo naopak trošku jako do agrese, s tím se dá jakoby terapeuticky pracovat na tom, aby to nějakým způsobem mírnil nebo dokázal se v těch situacích naučit jako reagovat správně. Ale s čím jako opravdu nechceme bojovat, je třeba lenost. Jo, prostě nechodím, protože se mi nechce a nenuťte mě. Mně se vlastně moc pracovat nechce. Tak to by u nás takový člověk u nás jako nevydrží, protože na takového člověka my jsme trochu přísný a nám se to nelíbí. Takže tohle bývá, tak bych řekla, naprosto výjimečně. Jako kdybyste se ptala, jak často někoho musíme vyhodit kvůli porušení pravidla. Nevím, teď mě napadá třeba jednou za 3 roky. Mhm. Jo, to se opravdu neděje. To je úplně super. No, ty 4 pravidla opravdu jako nejsou pro ty klienty jako moc složitý. Prostě opravdu člověk, který chodí do práce nebo do školy, platí nájem, je schopný si vydělat a chápat, že když si vydělám, tak je důležitý zaplatit nájem a nekupovat si zrovna novou mikinu nebo nový telefon. To se dá naučit a opravdu to dobře funguje u nás. No tak to je super úspěšnost.
Ještě mě napadá, nás sleduje hodně lidí, kteří se mě jako dost často ptají na to, no a když teda bych chtěla být tady vychovatel, tak co musím mít za školu, tak mě napadá, když by někdo měl zájem o to vlastně pracovat v tomhle tom vašem odvětví, tak jako jaký teda vzdělání na to musí mít. Mm-hmm. A jaký předpoklad? Asi předpokládám hodně empatický a že jako samozřejmost, ale... Tak, musíme rozlišit, jako na jaký pozici třeba v domě na půl cesty bych chtěl pracovat, protože máme tam třeba ty noční pracovníky. Jo. Noční pracovník vlastně nepotřebuje mít vzdělání nějakého terapeutického charakteru, nepotřebuje vystudovanou psychologii na to, aby hlídal chod zařízení, když praskne žárovka, musí být připravený jako tohleto zvládat. Tak, ale já si trochu myslím, že asi ty sledující by rádi pracovali s těma klientama přímo. Takže vlastně v mý pozici a v pozici mých kolegů, kteří pracujeme jako průvodci. Průvodci nazýváme jako toho sociálního terapeuta a nám se sociální terapeut nezdá úplně vhodný termín pro ty mladý lidi. Mm. Takže když k nám nastupují, řekneme, hele, budeš mít svého průvodce. Mm. Něco jako průvodce životem. Určitě, no. To s ním mnohem líp. A on je tady od toho, aby ti pomáhal se vším, co ty potřebuješ. To znamená, když někdo přijde a potřebuje vyřídit sociální dávky nebo řešit něco s úřadama, tak mu pomůžem. Když někdo přijde, má dluhy, řešíme, jak splácet dluhy. Když někdo přijde, že nemůže sehnat práci, řešíme hledání práce. Když někdo přijde a zvládá chodit do práce, manipulovat s penězma, všechno, ale potřebuje někoho, s kým si může promluvit o těch svých potížích. Velmi často jsme třeba první osobou, který se svěřej s tím, co se dělo doma. Mm-hmm. Velmi často jsme vlastně první osobou, ke který získávají postupně důvěru. A to už na té pozici musí být samozřejmě někdo, kdo té problematice rozumí. Mm-hmm. Takže se předpokládá, že na to má jako adekvátní vzdělání, takže vysokoškolský vzdělání. A už jsem se zmiňovala, že samozřejmě matfizák asi má taky vysokoškolský vzdělání, ale asi nebude tak dobrým průvodcem jako někdo, kdo má právě vystudovanou tu školu, která souvisí práci s mladýma lidma, ať už je to vystudovaná psychologie, nebo speciální pedagogika, nebo sociální práce, jo, takže vysoké školy tohoto typu. Tak my vám moc děkujeme, že jste dneska byla naším hostem a doufám, že se brzy uvidíme u nás v dětském domově. Tak já jsem moc ráda, že jste mě pozvali. Já jsem trošku doufala, že snad možná po tomhle našem povídání se ty mladí lidi, kteří se na to třeba koukají nebo poslouchají, jako přestanou tolik bát domů na půl cesty. Nebudou to už brát jako instituci, kde prostě nějaká vichna a vichna bude rozhodovat o tom, co budou dělat v 8, v 10 a ve 3. Prostě to bych byla moc jako nerada, kdyby si tohle z toho odnesli. A jenom, aby pro vaši ještě pro upřesnění, to velmi dobře pomáhá, když takhle povídám. Dům na půl cesty je název služby, není to dům, jedna budova. My máme třeba několik bytů. Nějaký byt máme na Praze 10, nějaký byt máme na Praze 8. A tam všude se to jmenuje, že to je sociální služba dům na půl cesty, ale tam třeba nejsou žádný kontroly, tam nikdo nehlídá, už třeba potom nějaký noční návraty. Prostě ta služba je v tomhle smyslu pestrá. Není to jedna budova, kde se prostě musí dodržovat jasný režim, jak ve vězení nebo jak v ústavu. Vůbec ne. Prosím vás, nebojte se. Nebojte se přijít aspoň na schůzku se mnou a dozvědět se víc informací. Mm-hmm. Protože já si myslím, že to hrozně pomůže tomu, aby ty mladí lidi pochopili, co to je dům na půl cesty. Mm-hmm. To bylo určitě naším velkým cílem, aby i ty lidi, kteří se stydějí nebo bojejí, tak aby tak nějak byli informovaní aspoň touhle cestou. Jo, tak moc děkujeme. Já vám děkujeme. Taky děkuju.